A tým první FK Příbram je právě na soustředění v rakouském Kaprunu, kam jsme se za nima vydali. A navštívili jsme hned druhé přípravné utkání proti rumunskému celku FC Botoşani. Ale ještě před informacemi z dnešního zápasu si pojďme připomenout, kteří hráči aktuálně v Kaprunu jsou. Já jsem tady už druhý týden a moc se mi tu líbí, jezdím sem strašně rád a mám tady všechno to, co potřebuji. Já si myslím, ten první zápas s tím Uerdingem jsme prohráli 1-3, první poločas byl docela dobrý z naší strany, pak se to prostřídalo, dostali jsme třetí gól a nebylo to úplně ono, ale jak jsem řekl už několikrát, já úplně ty výsledky z celé přípravy neberu do ví, jak nedávám tomu takovou váhu, když radši vyhrávám. Ale mě spíš zajímá, jestli hráči pracují, jestli běhají, jestli tomu něco dávají. Dneska si myslím, že třeba hrajem s tím Bostem a Botoşani z Rumunska velmi dobře. Byť hraje ta sestava, která budu říkat taková hodně náhradníků, ale docela to vypadá dobře. Kádr je tak se kompletní, že jo. Samozřejmě vždycky něco čekáme. Nečekáme, jestli se nám ještě něco třeba povede nebo nepovede, ale není to dogma, takhle co jsme tady, tak jsme spokojení a uvidíme. Soustředění hodnotím kladně, jsme tu všichni spokojeni, podmínky, všecko je na výborné úrovni, máme výbornou péči na hotelu pana Košťála, San Florian, tréninky dvakrát denně na kvalitní trávě a máme všechno, co potřebujeme, je to výborné. První přípravný zápas se nám moc nevydařil, dali jsme si v zásadě dva góly sami a jeden po naší vlastní chybě, takže toho nehodnotím dobře, nicméně dneska jsme v polovině druhého přípravného utkání a myslím si, že hra se výrazně zlepšila a doufám, že na konci, respektive v průběhu soustředění dalším, se to bude jenom zvedat. Druhé rakouské přípravné utkání proti FC Botoşani se odehrálo zhruba 50 km od hotelu v městečku Sankt Ulrich am Pillersee. Poprvé za první FK Příbram nastoupil v přípravě Jan Rezek, který se k týmu připojil v úterý a základní sestava tedy vypadala takto. Příbram hrála proti FC Botoşani 2-0 a vyhrála tak vůbec první zápas v přípravě. Branky vstřelili Petr Grajciár a Jan Matoušek. Dnes první vítězné utkání v přípravě, jak by si ho zhodnotil? Tak podařilo se nám poprvé v přípravě vyhrát. Myslím si, že to byl zatím nejlepší výkon v přípravě, jelikož si myslím, že to byl i nejslabší soupeř zatím. To by se ovšem osobně docela daří, dával si goly jak v minulém zápase, tak i teď. Cítíš se dobře ve formě? Tak na soustředění jsem se konečně chytil. V těch vlastně přátelácích v Česku se mi moc nedařilo, ale vlastně proti Německu se mi povedlo poprvé dát gól a snad to bude pokračovat i v lize. Honzo, kdy jsi připojil na soustředění v Kaprunu? Tak připojil jsem se v úterý po obědě, kdy jsem přijel s panem Zvoničem za klukama autem a jsem rád, že jsem tady. Jak došlo k tomu návratu? Tak mě už se to v hlavě honilo delší dobu, kdy jsem v Teplicích úplně necítil důvěru od trenéra a trošku to tam tak jako ochladlo, tak nechtěl jsem strávit nebo se trápit půl roku ještě v Teplicích, kde mi vlastně běžela smlouva ještě do zimy a přemýšlel jsem, jak to změnit, aby jsem si přece jenom ty závěrečné roky té kariéry ještě zkusil užít a netrápil se nějakýma věcma okolo. Takže jsi kontaktoval vedení příbramského fotbalu a oni souhlasili? Tak my jsme vlastně byli v kontaktu během toho roku, co jsem vlastně s Příbrami odešel, byl jsem v Teplicích a vlastně oni mě furt lákali, ať se vrátím a pak vlastně tady tím to trošku vygradovalo, protože pak opravdu jsem tam, nechci říct, že jsem nebyl v Teplicích rád, ale říkám, nechtěl jsem se tam trápit a i když ještě po mně měl zájem Pavel Horváth, tak přece jenom ta první liga je prostě lákavější. No.
Jak moc se po tom roce obměnila kabina? Poznáváš tam ještě nějaký kluky? Tak pár mladíčků tady ještě je, ale obměnilo se to hodně, ale já si myslím, že teď, co jsem poznal za ty dva dny, tak je to takový zajímavý mix hráčů a sám jsem zvědavý, jak nám to v lize půjde. Máte za sebou první přípravné utkání, jak se ti s nimi hrálo? Tak já už jsem to říkal právě dneska trénovi, když se mě ptal, tak říkám, že jsem byl hrozně překvapený, že vlastně i ta filozofie je jasná, že trenér chce hrát fotbal, což je super, chce, aby jsme tlačili na soupeře, což je taky super, myslím si, že nemáme na co čekat a donutit soupeře chybám je vlastně jakoby nejjednodušší cesta, jak být nebezpečný, takže jsem překvapený příjemně. Čím si myslíš, že je výhoda toho prožívat soustředění v rakouském Kaprnu? Jsou tady lepší podmínky na trénování než v České republice? Tak nejen podmínky, já si myslím, že tady je spousta skvělých soupeřů a vlastně je to taková příjemná změna, no, že nemusíme hrát vlastně jenom proti českým týmům, většinou z těch nižších soutěží, no, a určitě je to, myslím si, že hlavně i díky těm soupeřům, kteří tady jsou kvalitní, dají se tady sehnat skvělý tréninkový hřiště, hotel fantastický, tak už jsme tady po několikátý a ty podmínky jsou špičkový. Nedávno na festivalu Muzika Příbram, který proběhl na Novém Rybníku v Příbrami, vystupoval známý písničkář a bavič Pepa Fousek. Naší redakci se s ním podařilo natočit krátký rozhovor o věcech veselých, ale i vážných. Ale pojďme pěkně od začátku. Až natáhnu lásko brká, nemoc smutná, slib mi to. Pochlastal jsem, bejval velkej, mám už svoje vypito. Pochlastal jsem, bejval velkej, mám už svoje vypito. Do decek mi tě ulož, neklzat už hřebíky. Pak tu rakev provizorní, půjst do řeky veliký. Pak tu rakev provizorní, Jarmilo, půjst do řeky veliký. Přiznal jste se, že jste hrál poprvé venku? Přiznám se k tomu, ale trochu jsem, malonko jsem lhal, nerad lžu. Mé pořady se jmenuji Nemám čas lhát, jako duševně. Ale hrál jsem v Lipchavách. Asi dva, můžu říct třikrát venku, ale tady mám vždycky vždy s novou a novou trému, kterou jsem vyrost vlastně v divadle u Šimka, napřed Trump hospody a potom jsem přišel do divadla Semafor a to bylo všechno vevnitř. A teď hraju v republice v divadlech, Příbrami tady jsem hrál několikrát, tady si vážím toho, přišlo mě hodně lidí, vždycky je plno, teď tady budu hrát myslím v září. Ale bojím se nahoře, protože vidím lidi, vidím ty tváře a trošičku mám pološero radši, a když je to set, protože i špatně slyším taky trochu, měl jsem operaci sluchu. Mám divný, je to možná nezvyk. Já objevuju folkaře a všechny ty lidi, kteří jdou před lidi, před ty veliký akce. Já jsem tenkrát, až mi říkal Vaby Rivola, můj kamarád, Miky, to jsou kladeňáci, já prý jsem tam hrál, tam bylo snad 12 000 lidí. No, já jsem úplně stuhnul, já pán, ježiš, to bych omdlel. A on pán, vidíš, a já mám
těžkou trému Vaby, starý, tady v semaforu, on tam byl několikrát hostem Miroslava Šimka, měl úspěchy, ale říkal, tady mám trému zase, že to je kamenný divadlo, že to je jako klec. No to je zvyk, ale mám z toho radost, že ty lidi se smáli a snad mi nepomluví. Čas běží jak blázen, ale než mě schvátí, určitě se na svět a boogie-boogie vrátí. Americký rytmus, ten byl vždycky epe, do dneška mě v srdci boogie-boogie klepe. A boogie-boogie-boogie, stará Amerika. Žádné stresy z plíny, žádné stresy z plíny, účasala presly, vůně rozmaríny, na kravatě ručně malovaná Havaj. Jo, to byly časy, hello baby, bye bye, a boogie, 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 to je Amerika. Současná politická situace tak trochu nahrává i k tomu, k té nové tvorbě, k tomu to trošku reflektovat. Jak to vidíte vy, jak to vnímáte, je to pro vás inspirace? No tak inspirace to pro mě samozřejmě taky je, ale malá. Protože já už tady tu věc dělám od roku 1990, už jsem ji dělal předněžnou revolucí v semaforu. Pak hned potom jsem napsal ty písničky, které jsem tady některý zpíval, jsem zpíval už tenkrát těsně po něžné revoluci, třeba jsem hrál v Austrálii, v Německu, pak v Chicagu, v Detroitu, v Torontu, ve Švédsku a všechny tyhle písničky, v Rakousku a tyhle písničky, které byly akční, kde jsem tenkrát tady říkal tu první báseň, která teď někdo ji hodil na ten, jak se to jmenuje, na ten internet. Tu jeden soudruh, co dřív býval velký zvíře ve straně. No tak to jsem napsal v roce 90 a Slávek Šimek Pác, na to nebe někdy pravda, ale pak povídá, bude to pravda pořád. Z ministerstva přišla zpráva, připravme si kačky, báby musí mít řidičák na obsluhu pračky. V rádiu jsem poslouchala redaktora Fuchsu, povinná prý bude zkouška z Robertka a z Luxu. Novela se připravuje, už jsem z toho mám las, slyšel jsem, jak zakáží nám pouštět větry na hlas. Pohotovost neseženeš a doktorskou péči, už to vidím, jak mě šaman zakrocená léčí. Až nás táto sex opustí, zabimbaj nám zvony, budem spolu na hřbitově honit pokémony. Už to vidím, jak zakážou trenýrky a slipy a dají nám na zadnice digitální čipy. Večer bude erotika, táto, víc než dobrá. Koupila jsem bombardáky a na nich mám bobra. Že ta inspirace samozřejmě jsem ji nečekal. Nečekal jsem to, ale zavinili, nemůže se to svádět na konkrétní lidi. Takhle, udělala se tady něžná revoluce a lidi si mysleli, že to hotový, že už to všechno je v pořádku. Jenže to není pravda. To není pravda. Ono, jestli je člověk levice, pravice, pane bože, lidi se začali rozdělovat, tak jsem to tady řekl, jestli je hospoda nebo kavárna. V té kavárně můžou být pitomci a moudří lidé, tak v hospodě to samé. Přispějeme zítra, táto, do národní sbírky, schořeli a hrad vybírá znovu na trenýrky. Pokuta mi všude straší, je věk nedůvěry, šeptá se, že na postele dají šukoměry. Už jsem z toho na palici, slyším křičet sojku, povinný ručení zaplať z holicího strojku. Za rychlost mě pokutoval, slyším spílat dědu, když jsem seděl před barákem na svém rotopedu. Co podle vás chybí takový humor, který Slávek Šimek tady dělal? Je vůbec někdo, kdo třeba v současné době tohle to dokáže? No tak on měl za prvně, bylo to jemný humor. Nebylo to hrubý, nikdy hrubý. To, oni, jsem potěšený tím, když já si jim šetřím s těma slovama hodně. A když mi lidi řeknou, on by mi tam nikdy nenechal, kdybych dělal něco. Já nedělám humor jako on, já tam mám politickou satiru, mám tam hodně patetičnosti, že u těch smutných věcí. Ale ty lidi je berou, já říkám lidsky, asi tak, jak jsem. Není to jako recitování někde ve viole. Já kdybych nevěřil, že ty slušní lidé vyhrajou, tak bych toho nechal. Padá na mě někdy beznaděj,
ale na chvíli není to deprese a na pódium mám hroznou radu, když se lidi smějou, baví a na konci končím úplně vážnýma věcma. A chtěl jsem toho nechat všeho, ale pořád celý republiky jsem tam píšu, jak si vybírám. Nehraju na politických akcích vůbec, na žádných rautech, takovýhle věci, hraju pro lidi. Zásrekl jsem u Baumaxu velmi tajnou zprávu. Klonovat prý v Česku budou místo vola krávu. Kráva ta je užitečná, tu můžeme dojit. Vůl má pouze ten krá význam, když nechodí volit. Praotec všech to byl dědek, který si rád přihnul. Kdyby nepil, možná by se týhle zemi vyhnul. Mě snad z toho, milá mámo, asi praskne šiška. Dětka mráze, zpátky nechci, věřím na Ježíška. Že se tu nic nezměnilo, vzpomeňte si trochu. Za tuhle tu píseň byl bych za Komančů v lochu. I když je to houby platné, aspoň pravdy kousek, balenu svou pro vás zpíval s úctou Pepa Fousek. Milane, u tebe to podobně jako u Honzy Reska, akorát, že u tebe byla ta prodleva, kdy jsi byl pryč větší. Ty jsi odešel cca před 3 lety a teď se zvrátil zpět. Jak došlo k tomu návratu? Tak poslední půl rok, co jsem byl v Budějovicích, kdy vlastně se nepovedlo postoupit, tak jsem se pak dostal do kontaktu znova s mladším Honzou Starkou a nějak jsme se domluvili, že bych teď začal trénovat, aby se na mě trénér podíval a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo a jsem za to rád. Byl hlavní důvod tedy ten, že jsi chtěl hrát první ligu? Tak to za prvý, to samozřejmě každý chce hrát ligu, když už je to v Čechách a samozřejmě já po té zkušenosti, co jsem tady měl, co ten půl rok byl super, musím říct, tak jsem se těšil tady do toho prostředí, protože myslím si, že to tady je trošku něco jiného, než všude jinde, je to tady takový víc rodinný a musím říct, že zatím se mi tady moc líbí. Jaké bylo to angažmá během té doby, co jsi byl pryč? Ty jsi prošel italským klubem, Libercem, České Budějovice, jak na to vzpomínáš, jak to hodnotíš? Tak co se týče v Čechách, tak tam je to plus minus, no, neřekl bych, že to je všude až takový rozdíl, ale v té Itálii to bylo hodně zajímavé, tam jsem hodně rád, že jsem si to vyzkoušel, ale já jsem rád, že jsem zase zpátky a že doufám, že zase navážeme na to, co tady bylo tenkrát, co jsem zažil já. Opět stejná otázka jako u Honzy Reska, co kabina? Je tady vůbec ještě někdo, s kým si hrával? No, jsou tady asi tak 2 kluci, co teď tak jako přemýšlím, 2, 3. Takže se to tady hodně změnilo, je tady hodně mladých kluků, musím říct, že parta je tady super a zatím nebyl se menší problém. Jak jste se sehráli? Tak teprve včera jsme vyhráli první zápas, ale pořád je to všechno jenom příprava, takže já si myslím, že to bude dobrý a jsou tady šikovní kluci a myslím si, že do začátku té ligy, že to ještě vyladíme, bude to dobrý. Jaké jsou tréninky tady v Rakousku? Tak tady v Rakousku, já už jsem tady podruhý, takže myslím si, že tady je všechno super, je dobrý, že tady je český personál, takže cokoliv kdo potřebuje, tak to má. A spíš tady si myslím, že spíš o tom, je to tady hodně o těch zápasech, protože máme hodně zápasů, takže ty tréninky nejsou tak náročný už, ale zatím musím říct, že všechno super. Z Duchovice navštívil režisér Jiří Adamec a herec Jaromír Hanzlík. A proč? To se dozvíte v mém krátkém rozhovoru. Vy jste navštívili z Duchovice, tak proč? My jsme tady už po několikáté a Jaromír Hanzlík je tady dokonce pravidelným hostem. Z Duchovice jsou jeho oblíbená obec, díky jeho kamarádovi Alešovi a díky tomu, že ve Duchovicích je krásně. A proč jsme tady my teď spolu? No protože my tady budeme za několik málo dní už, od 19. července do 18. srpna. Tady budeme točit celovečerní film do kin a posléze ve 2 dílech pro televizi Prima do vysílání televizního. Tedy film odehrávající se celý ve Vzduchovicích. Proč jste si vybrali zrovna tuhle lokalitu?
protože se nám líbí. A protože je tady krásně, protože se rozlídněte kolem sebe, je tady krásné místo, tady v tom českém středohoří, nebo jak se to jmenuje, nad Vltavou, je tady opravdu krásně. A pro filmaře je to, bych řekl, z hlediska možností záběru ideální flek. Vy jste napsal scénář, co vás k tomu vedlo? Tak jednak mě k tomu vedlo to, že jsem postrádal v kinech a na televizní obrazovce nějaký film nebo televizní film, který by takzvaně pohladil po duši. Poslední dobou se mně zdá, že ta produkce je spíš směřuje k těm hororům, násilí, krev, detektivky, kriminálky a tak dále. A tak protože jsem si myslel, že nejenom mě, ale že i divákům třeba chybí nějaký romantický příběh, tak jsem sednul a napsal jsem romantický příběh takový pozdní lásky, je to příběh o lásce, o svobodě. A proč jsem to situoval do Zduchovic, protože tady mám kamarády, mám tady kamaráda Aleše Krulicha, jezdím sem s ním a za ním a když jsem tak přemýšlel, kde by se ten můj příběh měl odehrávat, tak jsem to samozřejmě situoval sem, protože tady všecko, co pro ten příběh potřebuju, tak tady je. Ve filmu si také zahrají místní hasiči. A co na to říkají? Hasiči ze Zduchovic si také zahrajou v připravovaném filmu, je to tak? Já si myslím, v připravovaném filmu ano, je to tak, měl by to být film od pana, tady napsal pan Jaroslav Hanzlík a režírovat to bude pan Jiří Adamec. My jsme se tam zahrát s tou naší stříkačkou, takže doufám, že to dobře dopadne a budeme se na to těšit s nimi na spolupráci a budeme rádi, že se tam zahrajeme nejenom my, ale i okolní lidi, který tady pan Hanzlík a pan Adamec poprosil, aby přišli na ten komparsa a budeme rádi, když tam budeme taky a hlavně ta naše stará stříkačka, naše Máňa. Připravujete se na to nějak speciálně? No tak speciálně se na tu akci nepřipravujeme, je to víceméně tak průběžně, akorát nás požádali, aby jsme jim půjčili naší stříkačku, kterou jim samozřejmě na tu akci půjčíme. Jak doposud hodnotíte soustředění v rakouském Kaprunu? Tak soustředění hodně pozitivně, vůbec ze všech možných úhlů, ať se to týká počasí, což je tady docela důležitý, hřiště, soupeři, trénink, zdravotní stav, a vlastně nejenom ten Kaprun, ale celou, vlastně jsme začali 18. června, tak celý to období pozitivně, nadějně. Jaký je rozdíl mezi trénováním v České republice a tady v Rakousku? Já se přiznám, že jsem Příbrami hrozně rád na trénování, početám takový ten místní komfort, jo. Je to prostě příjemný, vím, kam si můžu dojít, vím, kde mám spoustu hřišť, mám prostě všech, ovšem vím, takže z tohohle toho pohledu je to zajímavější. Budu říkat Příbrami, Rakousko, to je prostě změna prostředí, jsme pořád spolu, trénujeme dvakrát, třikrát denně, je tady samozřejmě otázka vzduchu, klidu, hřišť, hráči vlastně změnili vůbec to prostředí, takže i ty panoramata tady jsou nádherný okolo, takže já si myslím, že to je takový vhodný doplněk ten týden toho, že jsme takhle venku. Jako já říkám, že třeba v zimě jezdit nemusím, někam Turecko, Kypr, ale v létě si myslím, že to je dobrý. Máte za sebou celkově asi 5 přípravných utkání, z toho jedenkrát jste vyhráli. Jak hodnotíte ty přípravná utkání? Tak asi bych chtěl lepší výsledky, ale já vždycky říkám, to, co tam vidět potřebuju, tak jsem v těch zápasech viděl. A to jak z pozitivního, tak z toho negativního. Jo. Že ty zápasy vám ukázaly, ukážou vám třeba i kudy cesta nevede. Řeknu, tak tudy už ne. Jo. Takže to je taková informace zajímavá, taky důležitá. No a potom samozřejmě ukážou to, co funguje. Jako jim přikládáte váhu? Spoustu lidí třeba říká, že na tom tolik nezáleží, protože pak je to vždycky lize jinak a tak. Tak jak to vidíte vy? Přípravný zápasy vidím, to jsou dva pohledy. První vidím, jako já tomu moc váhu, jakoby ne, že nepřikládám, ale prostě je to naprostý rozdíl mezi zápasem o body a mezi přípravným utkáním. A jako trochu zajímavý přípravný zápasy, já to říkám tak, že pokud se vám v přípravném zápase něco daří a je to super, tak je to past. Tak je to past a pozor na to, buď hodně jako na tohle to, prostě buď na to hodně pozorný, takže to hodnotím jako past. A zase říkám druhou věc, pokud vám něco nejde v přípravném zápase, tak vám to nepůjde ani v mistráku. Takže na to musíš dělat, takže to je můj pohled na... A zažil jsem přípravy, kde jsme vyhráli všechno a pak jsme v té lize prohrávali a zažil jsem i to naopak, jo, takovou tu přípravu. Takže ve své podstatě tam pořád potřebujete hlídat tu kvalitu a věci, co chcete a ani ne až tak ten výsledek.
Diváci mohli v předchozích dnech vidět aktuální kádr, který je tady na soustředění v Rakousku. Bude se ještě měnit, nebo takhle na ně už se můžeme těšit i v ligových zápasech? Tak on se měnit bude, protože určitě někdo musí odejít, někdo určitě odejde. A druhá věc je, pokud někdo přijde, tak já jsem to říkal, že my jsme se bavili s majitelem, s panem Stárkou, já mu říkám, já jsem prostě trenér, který s hráčema chce pracovat, ne skládat, takže já jako moc nároku na to, kdyby přijít měl, jsem moc neměl, vždycky říkám, doplnit to možná o jednoho, o dva a to je prostě strop. Další věc, musíme si dávat taky trochu pozor i na počet cizinců, což jako byla třeba, já nejsem moc velkým příznivcem pro hodně moc cizinců v tom týmu. No a teďka vlastně jdeme do finále, jak už jsem říkal, teďka ten kádr se prostě bude zužovat a v neposlední řadě je důležitý, že ten model, který jsme dělali loni, on trvá. Takže ten kádr, který tady je, tak je to nejenom kádr pro první tým, ale je to i kádr pro juniorku, kde vlastně v Příbrami ještě 6 nebo 7 kluků, kteří jsou na soustředění s 19 a z toho se potom budou skládat dva týmy. Takže není to jenom kádr pro první tým, ale je to kádr pro juniorku, kde mi vlastně tuhletu... Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.